Taky takové zkušenosti. Otázkou je, zda by teoreticky by to právě mělo být naopak, že by měl být stabilní, jak píšete na začátku. Já mám totiž takový pocit, že původní záměr právě těch materiálů, filtrů a tak dále by měl být to, jak píšete na začátku. To znamená, ten filtr by měl být stabilní, měl by mít pořád stejnou porovitost, ty póry by se neměly ani zatahovat, ani roztahovat podle teploty, tlaku před DPF a tak dále. Měl by být pořád stejně těsný, jak píšete. Ale praxe je jiná. A praxe je podle mě většinou o těch filtrech z druhovýroby, takže neoriginálních náhradních dílů, a potažmo i vlastně filtrů, které už jsou, jsou sice originál, ale už mají za sebou 100, 200, 300 regenerací. To znamená, už mají své odkroutíno. Ta keramika prostě se nemůže chovat úplně stejně jako když je nová, nebo když je, když má za sebou 200 x 600 stupňů po dobu půl hodiny, jo? Takže ta keramika ztrácí prostě svý vlastnosti aspoň já takhle přirozeně uvažuju. A i jsem se s tím vlastně v praxi setkal. Takže to, co píšete v té druhé části, že máte podezření na to, že se to různě mění. Tak můj názor je takový, že se to mění právě u starých filtrů, který mají už, už svý odkroutíno, vodregener, odregenerováno. A u filtrů, které jsou třeba i nové, ale nejsou originál. To znamená, mají tam někde ty materiály trošku uh, levnější a tak dále. Takže. Máte pravdu. Já to budu ještě trošku rozebírat i zítra na tom webináři. Mám tam nějaké měření a mám tam i jako vlastně budu ukazovat takový test, kterým zjistíte tu termickou nestálost té keramiky vlastně, nebo aby se dalo dokázat, že filtr, který se slavnostně vyčistí, ale má na je to 300 tisíc 300 kilometrů, tak když se opravdu vyčistí a teď se to zváží, ano, dostali jsme z toho tolik tolik, tak to je, to je sice hezký, ale ta keramika zůstává pořád stejná, která má za sebou 200-300 tisíc kilometrů. To znamená, že se bude chovat buď tak, že se s teplotou bude zatahovat, ty pory se budou zatahovat, bude se tvářit ten filtr jako ucpaný, přitom v něm nic nebude, ale ta keramika prostě se bude zatahovat, nebo naopak s teplotou se může klidně roztahovat. A pak je to, co píšete i vy, že prostě kouří. A někdy pak bude stačit opravdu pár akcelerací, které ohřejou ten filtr o pár stupňů, 10, 20, 50 stupňů a může se to lišit. Jo, záleží i na protitlaku právě. Takže když ten protitlak bude velký, tak ten filtr, který je neznačkový, nebo který uh, už má svý odkroutíno, může skutečně propustit víc než filtr, který je prázdný. Jo? Zase úplně prázdný nový filtr, tak je, to i u filtrů třeba palivových, že ho, papíráku a tak dále, že nejprve chvíli to trvá, než naběhne na svoji uh, filtrovatelnost správnou. Takže nejdřív má třeba 60%, 70%, 80%, 90%, takže i takhle je to podobné s tím filtrem. A já si myslím, že i ta charakteristika toho filtru, já se tady odvážím udělat křivku, jo, ale nevím, jestli říkám, je to, je to hodně mísený jako doměnkou, ale pokud nějaký filtr takhle nabíhá se svou filtrovatelností, tak potom ke stáří bude i dělat tohleto a na tohle to má hodně vliv právě i ten tlak před filtrem, jo. A už je jedno, jestli to je papírák nebo jestli to je. Uh, prostě filtr z keramiky nebo z, z, z čeho. Naposledy filtry, které byly stály byly filtry, které se uh, čistily a byly to kovové filtry v oleji, mokré filtry. Pamatujete na mokré filtry v AVI, třeba starých AVI a tak dále. Tak uh, tam to šlo vyčistit a nazdar. Jo, prostě ten. Ale tady už je to o něčem jiným, takže ta filtrovatelnost podle mě klesá potom i, jo, nebo ta schopnost a taky záleží na tom tlaku a tak dále. Takže vlastně ty charakteristiky jako propustnosti jsou různý podle tlaku a teploty hlavně teda. No. Takže vlastně jste si jako sám na to odpověděl, sám jste vlastně i napsal, jaké máte zkušenosti, takže ty zkušenosti vůbec nepodceňuju, naopak říkám, sám jste si odpověděl. No. Jo, je to přesně tak, jak píšete. No, takovou živost. Jasně, ano. Takže to, jste, to jsem vlastně řekl. Mění se tedy za provozu, za provozu porovitost, propustnost keramiky, určitě. Za provozu, určitě. Protože s každou regenerací jako keramika dostává docela zabrat, Jo, jako ta vysoká teplota. Sice keramika je stavěná až třeba do 13 stupňů, nebo některý až do 3000, do 3 ale to neznamená, že ta keramika po stech, regeneracích uh, bude mít úplně stejné vlastnosti, stejnou, uh, stejnou, stabilitu termickou, nebo jak to říct. Pokud je filtr nový, úplný originál, žádný repas, žádný čištění, žádný x díl, ale opravdu nový díl, který stojí hodně peněz, tak ten bude mít při uh, studeném provozu, nebo při, když je studený ten filtr, bude mít 0 milibar na volnoběh. A pokud uh, bude mít 600, no 600, no tak, no dejme tomu 500, 600 stupňů, tak bude mít zase 0 milibar. Jo, takže to je... Ono totiž výrobci někteří mohou uh, mít keramiku takovou, že právě při regeneraci, že právě při, při regeneraci se umyslně, umyslně roztáhne a pouští pryč, ne všechno, samozřejmě všechno ne, Většina se spálí, ty saze se spálí a přemění se na CO2, ale některé saze a dokonce i popílky letějí ven při regeneraci, protože se filtr prostě roztahne. A je to taková móda, řekněme, nebo je to něco, co je známé a je to i samozřejmě pro filtr dobře, protože on pustí něco pryč, tím se vyčistí, zbaví se trošku i popílku a má pak větší životnost. Jenomže vlastně emise v tuhle chvíli jdou trošku stranou. Takže to je zase další věc. Tak můžu dál teda. Podívám se, jestli nemáte přímo něco k tomuto tomu dotazu. Když je k tomu DPF, tak se ještě tady zeptám teda, nebo tak tady odpovím. Pane Hampel, mám ještě jeden dotaz k oh ohledně DPF, To se týče diferenčního snímače. Jaký by měl být tlak po výměně DPF za úplně nové a dá se třeba pomocí tlakové sondy ten tlak přeměřit a zkontrolovat? Uh, úplně nový, já jsem to vlastně tady říkal, úplně nový filtr, prázdný, nerepasovaný, nečištěný, úplně nový z výroby, má 0 milibar. Protože má vlastně není, má maximum pórů, jo, který nikdy už potom mít nebude, protože s prvním zanesením a s první následnou regenerací tam vždycky zůstane něco, a mnoho těch pórů zůstává vlastně jakoby zanesený, nebo jak to mám říct. Takže, takže 0 milibar, zateplá, zastudená, 0. Tlaková sonda, ano, dá se použít. Tlaková sonda a je vnikající, je potřeba pro porovnávání a testování snímače diferenčního tlaku, jestli nekecá. Akorát musí být fakt přesná na milibary, na tisíciny atmosféry myšleno jako ten, co píše jednotka v živých datech a ten, co by byl měřen tou tlakovou sondou. Ano, ano, takže je to právě dobrý porovnávat s tím, co píše diagnostika skrze svůj snímač a co píše tlaková sonda. Ano, tlaková sonda je vynikající věc. Takže určitě... Dobrý den, do minulého streamu jsem posílal dotaz ohledně širokopásmové lambda sondy e, u dýzlu, předpokládám. A chci jen říci, že mě tedy její význam před DPF zklamal. E, tím mám na mysli to, že klidně pustí poměr vzduch palivo až k součiniteli 1 až 1,1. To znamená, že lambda vlastně vás zklamalo, že lambda e, nehlídá ten, i, ten, ideální poměr. Proč výrobci neudělají ty mapy tak, že motor více nakrmí vzduchem od turba? E, při stejné dávce paliva by součinitel lambda měl být vyšší, chápuli to správně a kouřivost by klesla, ale nebyl by výkon. Totiž, já jenom to jako doplňuju, a DPF nedostával takový objem sazí v plné zátěži. DPF -ko klidně saze může dostávat, protože pokud by je nedostával, tak by motor neměl výkon. Tady je právě problém, že nejvyšší výkon toho motoru, nejvyšší vlastně i účinnost motoru, ale hlavně výkon, je vlastně na hranici kouřivosti. Takže pokud nechce výrobce ten motor vyloženě uškrtit, pokud z toho nechce mít Volkswagen Caddy 1.9 TDI pumpe Diesel BSU motor 55 kW 1.9 TDI, což je výjimka, tam ani nemusel být filtr pevných částic u těch aut, tak u těch vyšších výkonů, u těch 77 kW PDček už filtr byl z toho důvodu, že už právě to bylo na hranici kouřivosti. Takže filtr tam je vlastně kvůli tomu, že chtějí mít výrobci dízly, které jsou konkurenceschopné, které mají nějaký výkon a vlastně tím, že mají výkon, tak mají i lepší účinnost. A když mají lepší účinnost, mají i menší spotřebu vlastně. Takže to jenom, ale já to ještě dočtu. Na webu FCD má autor napsáno, že lambda sonda u dízlu je ke kontrole zpětně vedených spalin. Nic více jsem nenašel. Myslel jsem, že to umí poznat i váha, například otevřený EGR. E, ano, váha to umí taky poznat, ale e, přece jenom váha je hodně daleko od motoru, je ještě mezi tím turbo a tak dále, různé netěsnosti můžou vznikat, proto je tam ta lambda. Hodnota nasáhneho vzduchu na váze klesá, proč, proč se to tedy ještě kontroluje sondou před DPF, když to je jedno, že je tam součinit 1,1? Mhm. Poprosit trošku vysvětlit. Dobře, vysvětlím, pokusím se. E, Lambda sonda u dýzlu nemůže být e, policajt, který kontroluje směr, e, poměr vzduch palivo. Protože poměr vzduch palivo e, reguluje řidič e, polohou plynu. Takže řidič vlastně polohou plynu definuje, kolik chce paliva do motoru. Opravdu přidává vlastně to palivo. Pokud bychom to zjednodušili a bylo by to SD, bez turba, tak pokud řidič přidává plyn, přidává pouze a jedině palivo. A pokud bychom ještě u toho SD zrušili EGR, jako úplně, tak opravdu přidáváte plyn, přidáváte palivo a auto jede víc, víc, víc a víc. Jakmile je řidič úplně na podlaze, na koberci, tak v tu chvíli je vlastně, můžeme říct, na hraně, na hraně kouřivosti a maximálního výkonu. V tu chvíli diesel v podstatě kouří nejvíc, jak může. Spoustu částic není vidět a spoustu vidět je. A pokud takovýhle motor by měl DPF, tak by samozřejmě vydržel několik set kilometrů takhle, pak by se udělala regenerace, spálilo by se to na CO2. Takže to je takový ten základ pro pochopení. Takže Lambda sonda nemůže hlídat součinitel Lambda v celém režimu motoru, protože by vlastně Hlídala řidiče, aby to nepřeháněl, nebo jak to říct, jo? Ono to nejde. Musela by ta lambda sonda říct, hele, teďka řidič přidal na plynu 20% plynu, to znamená, že by to mělo odpovídat tomuhle součiniteli lambda, a kolik mám, podívám se, jo? Bylo by to příliš složité a byla by to nesvoboda. Jo, byla by to nesvoboda, byla by to cenzura. A řidič musí se projevit v tom, co on potřebuje, v tom, v tom co on chce. Takže takhle to nefunguje. Funguje to tak, že pokud se vrátíme k té k k recirkulaci spalin, tak když si uvědomíme, že lambda sonda je kyslíkový senzor, nikoliv senzor bohatosti, jo, poměru vzduch-palivo, ale je v podstatě měří jenom ten kyslík. Takže ona je taky z hlediska poměru vzduch-palivo velmi nepřesná záležitost. Jo. Je to jenom měření kyslíku. A od toho tam ta lambda sonda je hlavně, aby měřila kyslík. A s tím je přesně e, návazný ten egrventil, takže ten lze kontrolovat velmi, velmi přesně, v jaké je poloze a kolik se tam pouští z výfuku toho co 2 a těch, těch, toho dusíku podle toho, jaký je součin ta lambda. Takže pokud Egger by byl třeba úplně zavřený a měl by být pootevřen, tak když je zavřený, tak tam jde víc čerstvého vzduchu, tím pádem i kyslíku. A ona sonda řekne: Hele, je tam hodně kyslíku v tom výfuku. Egře, otevři. Jo, a se bude snažit ho otevírat. Takže ona je schopná hlídat ne jeho polohu. Tu polohu má jenom proto, aby viděla, kam ho má rychle dát, aby docílila nějaké polohy. Ale je tam ta lambda sonda, která přesně řekne: Mám tam zbytečně moc kyslíku. Jo, egře, otevři. A takhle si vlastně hlídá ten egr. Jo? Nikoliv, že by řekla uber palivo, přidej palivo. Ne. Nebo přidej vzduch, uber vzduch klapkou. Ale jenom tím egrem. Jo? Pouští spaliny víc, pouští spaliny míň. Takže ona vlastně nemá právo jakoby zasahovat do toho paliva, protože by se zasáhlo do té svobody toho projevu. Já chci víc, já chci vyšší výkon, já chci menší výkon. U benzíňáku, tam když přidáváte plyn, tak přidáváte škrticí klapku. Tam přidáváte vzduch. Jo? přidáte vzduch, máte nějaký požadavek na výkon, ale přidáte vzduch a podle toho se namíchá palivo z nějakého snímače, třeba i z té váhy vzduchu. A potom se kontroluje lambda sondou, zda se povedlo jednostce na základě toho vzduchu správně namíchat to palivo. Pokud zjistí, že se to nepovedlo z té lambda sondy, hele, je to nějaký chudý, tak samozřejmě nastává nějaká korekce, a jednotka do toho opravdu zpětně kecá. A řekne tak, a toho paliva dáme trochu více, protože já tady vidím, že to je chudý jako blázen a musíme dodržet pořád stejný poměr vzduch palivo. Ale neubere ten vzduch, koriguje jenom to palivo. Takže to, co chce řidič, k tomu a i díky lambda sondě se šteluje to palivo, aby byl pořád stejný přesný poměr 14,7 k 1. Vždycky. I při voloběhu, i při zátěži i přes Je to všechno kvůli katu. Když to u dýzlu, tam nemůžeme chtít, aby diesel měl pořád stejný správný poměr. Jo? Nevím, jestli jsem to dobře vysvětlil nebo vysvětluju. Diesel má úplně jiný princip spalování, přidává se palivo, nikoli vzduch, takže když hejbeme s palivem, nemůžeme do toho ještě, nemůžeme mít dva členy, které vstupují do regulace paliva, a to je řidič, to je ten je K jedna, že jo? Ten, To je hlavní vedoucí, který chce něco po, po autu, a do toho ještě by kecala ta lambda sonda a řekla by: Já nedám tolik paliva, já nedám tolik výkon, já uberu výkon. Jo, to ne. Lambda sonda nesmí ubírat výkon, ani nesmí přibírat výkon. To dělá řidič. Teď jsem to snad řekl dobře. Když to u benzínáku má právo mm, upravovat směšovací poměr podle katalyzátoru, ale vlastně i zároveň v ten stechometrický poměr benzíňák funguje nejlépe. Jo? Takže ani u benzíňáků se neodvaže lambda sonda měnit výkon. Natož u dízlu. Jo? Taky nesmí. Takže když si obecně můžete napsat, lambda sonda nesmí měnit výkon motoru. Pokud by lambda sonda kecala u dýzlu do směšovacího poměru, tak by kecala do výkonu. A to by správně neměla. Takže ona jenom ochraňuje, ona je ochraňující prvek a je to vlastně limiter kouřivosti, ale posunutý náhodně benevolentní hranici, kdyby náhodou opravdu stříkovače se úplně prostě pustili a pustili tam strašné množství paliva, nebo by opravdu tam v sání byla malá dírka, nasálo by to málo vzduchu, tak by lambda sonda byla schopná říct, ježišmarja, součinitel 0,9, no to je blbost, musíme, uh, mu, mu, musíme opravit ten poměr a dát tam toto. A stejně všechno, ten součinitel lambda, který tady píšete, 1 až 1,1, je vlastně jenom v plné zátěži. Já si jenom představit mapu, která by byla pro nejrůznější možný uh, režimy motorů. Jo, tohle, ta mapa je pouze jenom na plnou zátěž. Policajt, střecha, nahoře. Je pravda, že ta střecha může být docela jako bedevolentní, ale věřte, věřte že té mapy to v podstatě nikdy nedosáhne, pokud tam není závada. Jo, pokud tam je závada, ty to může dosáhnout a právě proto tam je ta lambda sonda. Pane Hampel, mám opel movano na je to tři, 3600 km, je to možný. Sporovická závada váhy vzduchu, vysoký signál a závadu DPF, nízká účinnost. Může váha bránit v regeneraci, pokud hlásí chybu a jak je hlídáno DPF na účinnost? Jo, váha vzduchu je velmi, velmi, velmi důležitá pro, pro monitoring, kolik jde vzduchu do motoru. A tím pádem výpočet, kolik vzduchu a kyslíku jde do výfuku pro podporu hoření těch sazí. Takže váha vzduchu je velmi důležitá. E, taky se podílí na mnoha výpočtech e, jeho zanesení filtru a dalších zanesení popílkem a no, prostě spoustu věcí. Jo. Takže bez ní by byl velký problém. E, takže hmm, chtělo by to opravdu udělat test váhy vzduchu zavřít Eger, jestli tam je obsah válce nebo není. To bych zkusil. <laughs> Martin Kořínek napsal. Martine, pěkně vysvětlený. Pochopil jsem to i já. Se <laughs> hrozně ponižuješ, Martine. Ale uh, no, snad jo. Zítra budu vysvětlovat také ještě lépe. <laughs> ještě lépe. Tak. Tak a uh, autor se ptá ještě. A, pane Hample, a proč by nebyl výkon, když při stejné dávce paliva by byl vyšší plnící tlak v plné zátěži? Jo, vy ti myslíte to, jak jste psal, že proč teda, víc, proč teda výrobce neudělá to, že tam přidá více vzduchu do toho motoru? Aby to teda, co, tolik nekouřilo? Jo, že zkrátka udělá vyšší plnící účinnost motoru. Tím se zvýší tlak ve válci, tím, že tam dostanete víc vzduchu aby tam šlo dát víc paliva, třeba se tam dá větší turbo, nebo turbo, který to vydrží, tak ty vlastně to už hovoříme o chip turningu, zvýšíme účinnost spalování, zvýšíme, výší, zvýšíme tlak ve válci, teploty ve válci a zvýšíme oxidy dusíku. Vlastně jsme o tom minule mluvili. Jo, bohužel spojený nádoby. Takže my nemůžeme ten, ten válec zase jako na, na, naplnit tím vzduchem, aby ta kouřivost nebyla tak velká chiptunéři to dělají, že zvýšejí tlak na turbu a tím pádem e, to víc jede. Ono to za stolik potom nekouří, ale jsou vyšší oxidy dusíku. Ještě k tomu, aby se teda tomu úplně pomohlo, tak se zavře EGR. Takže tím pádem se udělá motoru za dobře. V ouzovkách, myslím, co se týká vyšších teplot, bo, bohužel, a emisí teda. Takže a proč by nebyl výkon, když při stejné dávce paliva by byl vyšší? Jasně, no, no, no. Takže Vyšší plnící tlak nemůžeme donekonečna neko, do zvyšovat. Ten plnící tlak, ten maximální plnící tlak, který tam je u toho TD, je stanovený podle turba. Co turbo dokáže? Co dokáže, jo? Aby se, nedones, aby se nedostalo do, do oblasti v prostě rezonancí, vibrací a tak dále, aby se nerozletělo nebo aby nebo v nějakých kritických otáčkách, jo? Takže těch 120 tisíc nebo kolik otáček za minutu toho turba už je tak dost. Proto se tam potom může dávat třeba větší turbo, který sice od spoda v nízkých otáčkách moc, moc ne, teda v nízkých otáčkách plní, ve vysokých už pak zase nemůže. Proto se dává by turbo, aby malý turbo naplnilo uh, vlastně ten spodek a to větší ten vršek zase, nebo tak, jo. Takže, tak, no. Takže ptal jste se na tohle, to, ta širokopásmová lamna sonda, víte co, ono, já nemůžu mluvit vlastně jako za všechny výrobce, nebo nejde to, jo, taky minimálně 50% z toho mám jenom logické, logické domněnky, které jsou nějakým způsobem opřené o nějaké měření, ale víte co, i dva odborníci se budou hádat prostě a budou si, no, neměli by se hádat, měli by si vyměňovat názory a říkat si, jak to je, jak to není a můžou mít rozdílné názory na tohleto. Teď to známe ve všech oblastí. Takže já se necítím, jako že mám patent na rozum, že mám vždycky pravdu, akorát vnímám to tak, jak jsem tak nějak to převzal a pojmul. No. Můžete ještě když tak na ty, na ty, na ty DPFka třeba ještě se ptát a nebo to nechat na zítra od 9 do 11. Dobrý den, mám otázku. Ako vo všeobecnosti najdýchlejšie zjistit, co vybíjí akumulátor v, klu, v kludovom stave? Takže jak zjistit, co vybíjí akumulátor, když auto stojí? Či len po pojistkách a měřit multimetrem, nebo na to existuje něco lepšího? Případně, jaké jsou nejčastější příčiny vybíjení? No... Samozřejmě to spojení e, s tím měřením, takže mi to podchycený měřením. Já měřím e, klid, klidové proudy tak, že mám připojený na mám multimetr, který zvládne 20 A. Myslím multimetr, který měří sériově 20 A, to znamená klasické měření e, vlastně ampér multimetrem. Takže mám to zapojený vlastně jako sériově, to znamená, Přímo, že odpojím mínus a připojím tam ten multimetr. Odpojím mínus pol baterky, ale zároveň mám připojeným slabším slabým kablikem, to mám přemostěný, takže mám, že to vlastně neodpojím. Připravím si multimetr do série a pak odpojím ten přemostovací kabel, abych viděl, aby vlastně baterka nebyla odpojená jo? a aby byla stále připojená. Takže jenom vyměním kabel za, za multimetr sériově a ještě na něm měřím. Na tom multimetru měřím úbytek. Takže měřím před multimetrem za multimetrem a měřím to osciloskopem na Takže když se podívám na multimetr, mám tam třeba 0,02 a a vidím, kolik to je v napětí. Jo, Záleží na úbytku, že jo? tak mám tam třeba nevím, 2 V, tak vidím 2 V a řeknu: Aha, tak 2 V je správně. No a pak jdu, pak jdu spát dám nahrávání do osciloskopu, ráno se na to podívám a kouknu na ten celý záznam, jestli se mi tam něco nezvýšilo, nějaký napětí. Kdyby se zvýšilo napětí, znamená to, že multimetr ukázal v tu chvíli vyšší proud. Takže takhle jenom zjišťuju. No a pak, jak jste říkal, jako odpojování různých pojistek, nic lepšího na to nemám, nebo nejsem ten, který by to dělal často. Dělal jsem to dvakrát v životě, asi jenom u dvou aut závadových. Takže u některých jsem to dělal tak, že jsem už jako věděl, čím to je, nebo jsem už říkal, aha, to je komfort, jo, to je, to je oktávka, to je prostě dveřní jednotka a tak dále, že jsem už to jako ani neměřil nějak dlouho, protože tam ten odběr byl pořád velký, jo, nebyl jako, že v chvilku zapne, chvilku vypne, takže spíš vědět něco o tom systému, jestli může odebírat nebo nemůže odebírat, no, takže nejsem schopen k tomu říct asi jako nějak víc. No. Jestli chcete vy něco k tomu ještě napsat, nějaký trik nebo uh, jaké jsou nejčastější příčiny. Uh, nejčastější příčiny vybíjení, tak je toho spousta. Většinou to jsou ty neusínající jednotky. Uh, dokonce jsem se setkal u jednoho auta, nějaký starý BMW 3 litr, uh, že prostě v, v automatu, že ten, ta, ta, jednotka automatické převodovky usínala 20 minut, nebo 19,5 minuty a bylo to normální. A pokud tam byla nějaká neznačková baterka, tak to prostě nevydržela. Když se furt vy, eh, vodemykalo, zamykalo, když byl uživatel, který furt si s tím hrál, tak se baterka vybila. Když, to, když se tam dala originál baterka BMW, tak ta vydržela. <laughs> jo, takže... <clears throat> tak, pane Blecha, děkuji za komentář. Super, to si přečtěte. Termokamera. Mhm. Chystám na to video. Skvělý, pane Blecha. Paráda tak to se něco přeučím. Uh, tak, máme tady ještě jeden dotaz. Prosím o pomoc, kde najdu, jaké jsou aktuální softy, softy řídící notky motoru. Zrovna teď se mi jedná o Fabi 2, 1,2 BBM. V minulosti jste tu dával, tuším, přímo odkaz na Erwin. Uh, teda jste tu dával přímo odkaz a Erwin to nebyl. No, uh, Fabi 2 už je samozřejmě vyběhla z výroby, takže aktuální softy Nebudou jako v roce 2022 Ale na tu dvojkou fáby a na ty auta tak do roku 2011 zhruba Mám tady ten odkaz jo Takže ten si Můžete Skopírovat uh, Nevím jestli bude fungovat v chatu teda Můžu to zkusit Asi jo jo bude Tak si to v tom chatu na to koukněte mělo by to tam teďka být je to na úložto a já jsem tam hodil takovej jako dok dokumentíček, který vlastně ukazuje ty aktuální softy, takže já tady můžu teďka vlastně zkusit jak to vypadá, jestli to půjde stáhnout. Hmm, tady. Ano, takže já to tady, já to vám, já vám to ukážu, co postažení tam bude, jo, kdo z vás ještě nějakým způsobem se tím se tomu nevěnoval, tak já vám to ukážu. Tak, tady, jo. Tak já vám to dám tady za mě. Podívám se, jestli to je vidět, aspoň trošku. Jo, myslím, že jo. Takže tady zrovna vás zajímá jedna dvojka, dvojková fábie. Akorát je potřeba znát číslo řídící jednotky, takže tady těch dvojkových fábí rumstrů je docela hodně, tady jsou rumstry třeba, tady jsou fábie, jedna dvojky a já potřebuji vidět číslo řídící jednotky, takže pokud třeba tohle číslo je to, který máte na dílně v té v v v fáby, tak tady je vidět, jak se postupně mění identifikace tím flashováním. Takže číslo jednotky, verze softwaru, číslo jednotky, vyšší verze softwaru, číslo jednotky, ještě vyšší verze, jo, a ještě vyšší verze a ještě vyšší verze tady na konci. Takže vždy, vždycky ten odstaveček tady dole je poslední verze. Takže pokud máte tu 23G, máte tam třeba 9511, tak je to opravdu starý software a je potřeba dát 9928. Je to, jsou to škodovky, jo? A je tam hlášeno výběrní baterie, řada co je na systém dávkování paliva. Takže výběrní baterky, jo, tam bylo. Vidíte to. Tak to je jedna z příčin, proč se vybíjí baterka. Je, není aktuální software v řídící jednostce. Takže takhle se dá v tom, jsou to tady jenom škodovky, ale co, co se týče těch dalších softwarů, tak k tomu fungují TP docela dobře. TP jsou i v režimu offline, pokud budete nějakým způsobem potom pátrat, tak mě dejte klidně maila, já vás nějakým způsobem navedu. A další věc je, Samotný, samotný, seznam těch softwarů, takže ten seznam mám taky postahovaný, má to teda strašně jich giga šílených, takže pokud byste opět chtěli něco k tomu, tak můžu dodat, jo, můžu dodat. Jinak na to mám i školeníčko, asi rok a půl starý, mám to na svých stránkách, jo, taky to dávám k dispozici jako záznam z toho školení VUE a tam o tom hodně povídám. Takže takhle k tomu. No. Samozřejmě u jiných značek to tam mám taky, tyhle ty textový, textový soubory, takže ty se dají taky. Když zapátráte na úlož to a zade, zadáte Flash data, FL a sh data, tak vám tam vyběhne, myslím, Audina taky, myslím, že i Volkswagen, takže na tom, na tom úlož to byste to měli eh, najít nějak taky. Jo? No, takže tak. A jinak si myslím, že i pro naše zákazníky, samozřejmě, kteří chodí na školení a, a prostě a tak dále, jsou našimi věrnými zákazníky, tak uh, posíláme i odkaz vlastně ke sdílení uh, toho seznamu uh, těch nejnovějších flashů. Takže dáváme to jako takovou pozornost k různým věcem. Jo, takže pokud si o to zažádáte, tak samozřejmě není problém. určitě. Určitě, určitě. Tak. Podívám se ještě tady. Uh, Uhum, píšete o té termokameře Ještě něco? Uhum. To je hezký. 10 až 20 tisíc korun. Tak já se uh, podívám, jestli jste náhodou tady ještě něco se neptali uh, na mě. Takže já se podívám tady na začátku. Uh, pane Hampel, mám dotaz, jakou hodnotu G s tím velkým G myslíte, asi gramy, jakože malý G, gramy za sekundu, by měla mít váha vzduchu u. 18 benzínu, takže asi o 1,8 benzín při volnoběhu a při třeba 3000 otáčkách auto nemá turbo. Víte co, benzínový motor má problém, že má škrticí klapku, takže tam strašně záleží na škrticí klapce. Takže pokud vám jde o testování váhy a chcete to měřit principem měření gramů za sekundu nebo kilogramů za hodinu, to je jedno, tak musí být naplno otevřená škrticí klapka. Naplno. A k tomu, by měla, k tomu by měla stačit vlastně e, i mm, volná akcelerace. To znamená, dupnout, a ve chvíli, kdy je klapka plně otevřená, tak kolik je hodnota na té váze vzduchu? Ta hodnota by vlastně, protože motor není škrcen, tak by tam měla být hodnota obsahu válce. Pokud je to v kilogramech za hodinu, pokud je to v gramech za sekundu, tak se to musí přepočítat. Jo, musí se to přepočítat a k tomu můžou sloužit krásné věci, jako jsou ty, jako jsou třeba HGS data. Už jsem to tady, myslím, na streamu ukazoval. Takže když tady zadám kapesní kalkulátor, třeba tady jsou HGS data, jo, tak tlak tlak psání je jeden bar, protože to je atmosféra. Teda aspoň myslím, že jste psal, že to je atmosféra, že jo? Já se ještě radši podívám. Ne, jo, ano, nemá turbo. Otáčky motoru, jaký v tu chvíli jsou, takže když budete akcelerovat, tak otáčky můžou být třeba kolem 3000. Počet válců 4. A zdvihový objem zaokrouhleně 1800. Tak tady vlastně vám výjdou hodnoty, které by měly být. Nás zajímají hodnoty v kilogramech za hodinu. Jo. To jsou tady ty. Všimněte si, že horní, tenhle ten horní údaj v těch miligramech na zdvih se nemění. Když já tady budu měnit otáčky, 4000 otáček, tak se nám ten údaj nemění. No, budeť by ne, ten není závislý na otáčkách, ale na zdvihu. Jo, ne na čase, za jaký čas, ale za jaký zdvih pístu. Takže tady ta hodnota je stejná. Že byste měl vidět něco kolem 450 mg na zdvih, a pokud teda máte akceleraci, tak je potřeba to navzorkovat nebo nalogovat a dát tam i otáčky, kromě té váhy vzduchu, a podívat se, při jakých otáčkách ty si tady doplníte je vlastně kolik by tam mělo správně být takže gram za sekundu, 45 gramů za sekundu při plně otevřené klapce a při třech tisících otáčkách takže takhle by to mělo nebo to můžete nechat vjet do omezovače jo, ale to asi zbytečný, že jo a tam by mělo být 90 jo, takže takže tak Samozřejmě pokud nemáte HGS data, tak se nemusíte kupovat, jo, ale z, lze to nějakým způsobem vypočítat. Jo, je na to i tabulka Excelová, kterou jsem myslím na prvním nebo na druhém streamu se mi, tam, se mi tam sdílel, takže se na to můžete podívat. První nebo druhý stream ještě před rokem, tak tam mám tu tabulku od Štěpana Jičínského z Boše. Takže určitě. Vy tady píšete 3000 otáček, ale pozor, při třech tisících, při plně otevřené klapce, bacha na to. Jakmile jenom nastavíte tři tisíce, tak tam zase není plně otevřená klapka. Jo, protože tam ne, tím pádem tam nebude tlak jeden bar v sání, jo, takže tam je důležitý i ten tlak v sání. Aby byl, aby byla atmosféra. Takže snad jsem to dobře pochopil. Ten volnoběh není úplně objektivní pro, pro tu váhu, jo. Nedá se to ani přesně stanovit. Možná byste mu, musel tady teda zadat ten uh, tlak tlak v sání, že jo. Je to tak. Když je, když je 350 milibar, ano, 350 milibar, tak 0,350. Takže pokud bych měl úplně odpovědět, aspoň teda přibližně, není to úplně přesná hodnota, tak na ten volnoběh, když bude mít třeba 850 otáček, tak byste tam měl mít gramu za sekundu 4,46, asi, jo, takže tlak v sání odpovídá volnoběhu, otáčky odpovídají volnoběhu, počet válců a je to 18 stovka, takže takovýhleho něco, 4,46. Jsem tomu došel až po takový době, jo? <laughs> ale pro objektivnější testování váhy je lepší ta zátěž. Almera má kolem 7, a vidíte tady 4,4 gramů asi tak 1,5 V ta váha vzduchu. Uhum, uhum. No, Almera, nevím, ještě obsah a tak dále. Takže. Uh, takže ještě něco tady, koukám, jestli jste si něco neptali, jestli něco, ne, oh, něco nepřišel. Uh, Martin, Martine, uh, Zubek, ty tady ještě píšeš něco. Dnes jsme dořešili SEAT Alhambra 2014, euro 4 lomeno 5, 2-litr, s SCRkem za DPF, úplně rozpadnutý. Třikrát autos, autorizovaný servisy to uzavřeli, že je DPF na výměnu. Nikdo se nezajímal, co je za DPF. Uhum. Alhambra má vlastně zvlášť SCR a zvlášť DPF. Martin, myslím, že to tak je, že jo? Na rozdíl od uh, těch menších vozidel. Takže byl úplně rozpadnutý SCR. Uhum. No to bude tragédie. Až, to, až ty auto budou mít víc to, a no... Nebo je, už má, ale... Až se to bude víc projevovat, ještě při různých režimech motorů hrůza. Tak, já to tady ještě počtu, takhle, jestli tam je něco. Ano, my myslím, že to je vše. Dobře. Dobře. Uh -huh. Almera uvádza, AXA, nemýlim, Volty, na pět na vytočit vy, vy s plnou klapkou a měl by být 4,5 V. Odcházely ty váhy. Uhum, uhum. Jasně. SCR je selektivní ca, selektivní redukce, selektivní katalytická redukce. Je to systém, který e, vlastně v téměř v reálném čase likviduje ve výfuku oxidy dusíku, které motor vytvoří. Za pomocí mokré cesty, za pomocí močoviny, neboli za pomocí, dá se říct, uhlovodíků, nebo za pomocí NH3, takže to je vlastně dusík a vodík, takže uhlodusíku, <laughs> a ten vlastně se spojuje nebo splinuje v tom v tom výfuku a spojuje, váže se na ty NOx, na ty oxidy dusíku. A v katalyzátoru SCR se to likviduje v reálném čase pouze na vodu a dusík. Takže se NOx se rozpadá na N a O2. <laughs> budou kšefty. Ano, určitě budou. <laughs> Budeme mít práce dost, přátelé. Otázka je, jestli nám to někdo zaplatí. A otázka je, jestli naše klientela nebude spíš z těch bohatších lidí, kteří zbydou a které ta e, krize e, nepohltí a, a tak dále. Dneska je doba, kdy se každý vymlouvá na ty druhý nebo na něco, co nemůže ovlivnit. Třeba na válku a tak podobně. Za všechno může válka. Tak. To samozřejmě myslím ironicky. Tak jo, ještě je tady něco. U SCR vydrží DPF nesmysl kilometrů. Odnáší to kat vzhledem k jeho neustále zátěži. Přátelé, jakmile se právě přidalo do výfuku SCR ještě a dokonce u Volkswagenu u těch dvou litrů menších se to dokonce cpe do DPFK to SCR, -ko, jakože se to dělá jako jeden díl, tak je to opravdu hrůza. No, kombinace DPF a SCR je opravdu e, není šťastné. Jo, není šťastné. Ono to sice jezdí v těch dvou litrech osobácích e, Volkswagenu, ale je to trošku nešťastné. Já bych vám teďka ještě e, trošičku, maličko udělal takovou křivečku. A to je tohle. O to vypadá zhruba takhle. Tak. A tohle jsou NOx, které jsou za. LNT katalyzátorem. LNT katalyzátor u dýzlů je možná takový předchůdce močoviny. Je to suchá cesta, jak absorbovat do sebe, do katalyzátoru absorbovat NOx. Takže zásobníkový katalyzátor, který už byl znám u FSI z roku 2001 nebo 2000, se začal používat u dýzlů u Euro 6 u osobáků jako suchá cesta. Tento katalyzátor vlastně do určité, nebo po určitou dobu, po několika, několik minut do sebe absorbuje oxidy dusíku. Nikoliv, že je ničí nebo přeměňuje, ale pouze je do sebe absorbuje. A jakmile je plný těchto NOXů, neznamená to, že není průchodný. On je průchodný, ale už neumí do sebe e, dávat ty noxy do těch kapes, takže on je potom propouští. Takže tato, tato křivka, to je NOX za tím katalyzátorem, je tam buď NOx senzor, nebo to jednotka jenom vypočítává. A jakmile ten NOx senzor zjistí, že ty NOXy už dosáhly za tím katem už nějakou opravdu vysokou hranici, tak jednotka udělá jednu věc, která se říká regenerace NOx. A to udělá tím, že vytvoří, a teď poslouchejte pane Kočman velice dobře, ten diesel vytvoří extrémně bohatou směs nebo bohatý poměr. Neboli motor a zhruba dvě, tři vteřiny, jenom teda dvě, tři vteřiny, kouří jako svině a vytváří, ox, vytváří oxid uhelnatý. To je tohleto jedovatý jed. Ten jedovatý jed se v tom katalyzátoru spojí s těma noxama, které jsou zaschromážděny v tom katalyzátoru, a vznikne z toho CO2, a N2, dusík a CO2. Takže během chviličky se vyprázní, ne že to vylítá ven ty noxy, ale vylítá ven CO2 N2. Díky tomu CO. Aby zase za nějakou dobu mohl, nebo nějakou dobu mohl ten katalizátor hezky do sebe ty noxy zase dostávat. Takže tohle je všechno krásný, ale je tady ještě jedna věc, taková dlouhodobá, To, co jste viděli předtím, tak to jedno plnění trvalo zhruba 6 minut. Takže po 6 minutách se valí kouř na 2-3 vteřiny z motoru, aby se vyregeneroval ten, ten katalizátor NOx a mohl znova plnit. Jenomže ona nám bohužel, jak si nám vznikají spalováním nafty i SOX a vlastně síra. Síra se nám usazuje v tom katalyzátoru a bohužel nám tak trošku jako brání usazování těch noxů. Takže ten katalizátor NOx se zanáší sírou a zhruba po nějakých, já to zase tady jenom tak jako plácnu, 6 tisících kilometrech už by měl tolik síry, že by vlastně tam nebylo místo na ty noxy. Takže zhruba po 6 tisících kilometrech dochází k regeneraci síry, přátelé, já nekecám, to je jako fakt, to je pravda. Re regenerace síry, která je zhruba při 600 stupních Celzia. Je to hodně podobný DPF filtru jako regeneraci. Takže už to není chemická cesta jako CO, že likviduje ty noxy jako předtím, ale je to regenerace opravdu při vysoké teplotě. Takže z motoru, z hlavy motoru chrlej plameny 600 stupňů a ten katalyzátor je vyžíhaný, řekněme takhle, a ta, ta síra se opět přemění na plyn, oxiduje a jde to ven, takže se ocířuje katalyzátor, přátelé. Ano, takže přesně tak. Ty FSIčka to takhle měly přesně stejně. Bohužel v evropských, ve východu evropských benzínech bylo tolik síry, vlastně i v naftě je tolik síry, že ten katalyzátor byl hnedka kaplný, takže nefungoval, u těch FSIček to nefungovalo, furt se přepínalo na jiný režimy a měl to vysokou spotřebu a tak dále takže se zanášily ty katazoly, přesně tak. A dneska je to u dýzlů. jo, takže mluví se o tom, že je stále kvalitnější <coughs> vlastně rafinace té nafty, tak nevím se na tom pravdy, ale každopádně síra tam vždycky bude. Takže to bylo jen tak v rychlosti o těch katalizátorech. Ty katalizátory jsou tak trošku jakoby nezávislí na té močovině, nebo můžou být nezávislí na močovině, takže může být auto, který má to i to, suchou cestu, zásobníkový katalyzátor a mokrou cestu, močovinu. Ty první Euro šestky, 6, 6.1, myslím, tak ty něk něk některé vozy měly jako třeba Fabie, že jo, Třívalce, Common Rail, Euro 6, Oktávky, ty první to měly taky, měly jenom ten, tenhle ten suchou, tu, tu suchou cestu, tenhle ten suchý katalyzátor zásobníkový NOx. Takže, přátelé, regenerace filtru pevných částic, regenerace NOXů v katalyzátoru a regenerace síry. Ještě. DPF -ko je regenerovaný jednou za 500 až 6000 km. NOX je regenerovaný jednou za 5 až 6 minut jízdy. A regenerace síry zhruba za 5 až 6 000 km. No já nevím, jestli tam zbývá ještě na normální režim motoru. Jo. Je to mazec. No. Tak jo, odcíření. <laughs> ano. Tak jo, přátelé, můžete se ještě povídat, jestli chcete. Já vám k tomu povídání zahraju. Už se takhle přímo vnutím. Já jsem si připravil pro vás slovenskou písničku, která aspoň myslím, že je slovenská. Jste tady někteří ze Slovenska? Tak snad vám přijde vod. Tak, chemická továrna, ano. Tak jo, pokud se chcete trošku zrelaxovat a pokud budete znát tuto písničku, tak si ji zaspívejte se mnou. Jdeme na to. Tak, si tam dám trošku něco. Nech ti je sám pán Boh na pomoc. Dobrou noc, dobře spí. nech se ti snívajú sladké sny. Dobrou noc, dobré spí. nech se ti snívajú o mne. Sny. Tak, dobrou noc a dobré sny. Mějte se krásně. Zůstaníme tedy těmi lidmi, to bude skvělý. A zachovejme si ten hezký odstup a nadhled na tím vším, co se kolem nás děje. Takže krásný večer a diagnostice zdar.